Takže sme sa stretli, čaute, ahojte, sme sa stretli dneska s pánom. A on tu býva v Prahe a on nám povie o tom jeho živote, že ako to tak plynulo tými rokmi. A čo? No tak ako sa vám tu žije v Tak Prahe? bydlím tady 30 let na Hlaváku a když vidím to dění kolem, tak nepřál bych nikomu být na ulici jeden den. Je to ťažké. Prostě je to tak těžká doba, že lidi jsou otrávení, že ráno řeknete někomu cigaretu a ten člověk vidí, už vás znám, že chodí denně do práce a vidí. Už ani cigaretu nedostane. Lidi si budou myslet ze zpráv od lidí, že my jsme nějaká špatná společnost, nějaká spodina. Ale A vidíte, je to úplne normálny človek. ale my jsme taky lidi. No. Každý má za sebou iný A to príbeh. já dávám na sebe pozor, chodím čistý, nechodím spravedlivý, prostě chodím si koupat denně, nechodím krás. Ale že piju víno někomu doma. Chodí policie, máte 10krát za hodinu. 10krát za hodinu máte kontrolu. Podal vás mrtí. Já jdu nahoru, jo. To je jeho syn. A ten můj syn. To je syn. Je to jeho syn. A prostě ten Hlavák není o tom, že lidi by nechtěli dělat. Společnost vás nepustí nahoru. Protože polovina těch bezdomovců a má trestně rejstřík špinavý, do práce se nedostal. A co mají dělat? Sociální program tady nefunguje. My jsme úplně v háji. My jsme nejzaostalejší země z Evropské unie, to se říká sociálně nějaký hodnot. Nefunguje to tady. Prostě jsou tady pár soukromých organizací, které mají dobrý srdce, dají někomu spacák, nebo dají někomu na jídlo. Tady máme třeba Bulhara, Naděj, tady za rohem. Tady za rohem je ubytovňa. Není ubytovná, to je Charita, Charita. která on dá maximálně 18 milionů, jeden chleba za den. 18? Můžete se vykoupát, chcete takový krajčí chleba Krajček chleba. a to je všechno. Krajček chleba. A když řeknete o krajc navíc, nemáte šanci. Nemá. Takže lidi mají hlad. Je to hrozné. To se naučí. Tak doma jdou krásně. Budú krásne. Prostě, když Si vám to to neuvědomuji. tady třeba minulý týden bezdomovství. Bezdomovec. Dá si tam víno, tak ho stolku vytáme. Zavolal, dali ho na záchůvku a udělali z něho prvního člověka. No a nič to neurobí. Neovplyvní. Ne, vzal si víno to. No čo? A já bych mohl pokračovat furt. Tak môžete, dávajte. Dejte mi nějaké otázky. Jaké otázky? Otázky, tak. Nějaké, co bylo zajímavé. Čo hovoríte na to, že byť šťastný, že či je to veľmi dôležité? Být šťastný. Či ste šťastný tu? Či ste šťastný. Je to- Lebo je je to rozdiel, hezká že věc. niekto je napríklad má aj veľa peňazí, ale v tomto živote nie je šťastný, tak Život není úplně. nie je o Jestli peniazoch. já to můžu říct takhle. Já jsem taky na ulici, 30 let. 30 let. Tak říkám. 30 A let je to. život není o štěstí, ani o penězi. Život je o lásce. A doktor Plzák, psychiatr, vedený takový dobrý, říká, rok je zamilovanost, druhý rok se hledají záminky a třetí rok je rozhodov. Tak, tretí Lidi rozhovor. dneska málo spolu žijou. Tak, presne tak málo, veľmi Keď sa málo vezmú, kontaktu. jo. Na to sme tu my, pre ten kontakt s Teď ľuďmi. se vezmou. A Takže tak. to je jedno, jestli jsi gay nebo jsi Je to normální jedno. člověk. Jo, lidi tady v Praze, máme tady 500 000 Ukrajinců. 500 000. A co udělal Fiala? Fiala dal každému máme. Hej, každému, no jasne. Každý dostal rok Zaslúži. zdarma ubytování, práci, sociálku. Člověk přijde na sociálku, dostane 3800. Chápem. My jsme úplně masakr. Rakousko, Švédsko nebo To je pravda. Německo, Ja. 750 €. Sú niekde inde, Přijde áno. bezdomovec a má. To je A pravda. jedno, jestli to propije, jestli to profetuje, nebo Je to jedno. prokáže. Na ulici pomůže ten stát. Tady je pořád komunistický systém. Jseš na ulici, prochází. Choď do práce, pořád je tady pořád něco, někdo chce úředník, něco hledá něco špatně. Ale oni sami chodí na večerky. Já ti dám příklad. Sedím na úřadu práce a čekám 3 hodiny jenom na minusové pohotovost. Přijdu za
A ta úřednice mi říká, co chcete? Říkám, co chci? Já se to zavilo. A už se tady běhla, úplně takový taková úplně hnus, ne? Úradníci, no. Jo, úplně taky, Tak to znechutený chování, prácou. úplně hnus, jo? Ste tak- Jako Všetci sme kdyby seberovní. Jako ona by něco dávala. Tak sme To všetci dáva seberovní. stát, to dáva Tak. stát. No veď. Rozumieš? Takže tak všetci sme seberovní, je to základ. Minus. Majte sa radi. Majte sa radi. Ja by som dal ešte na konci, lebo my tu máme také, že ochutnávame niečo. Jo. Tak môžete, Ja by môžete som- ochutnať. Ja by som, môžem ochutnať toto? Jo, určitě. Dobre, takže kúpili sme pánovi a jeho synovi gajdoš, Jo, gejde. gajdoš, pánovú dobrotu, nie? Ale chci říct, to není o tom víně. Není to o tom, Není bezdák o bezdák. není jasné. Může být bezdák dobrým Ale chováním. vy ste super chlap, vidíte, my sme sa spoznali, to tak A- malo byť. Presne. Aspoň jsem vám to řekl tak, Tak. když si to ráno pustíš, zjistíš, že jsem se choval normálně. Presne tak, pane. Musíte spoznať jeho Já jsem charakter. rád, že Vidíte, kde jsi to koupil. vy ste úplne normálny Není človek. Jasné. Ale vidíte. Já jsem potřeboval se vypovídat. Jasné, Já je to v pohode. Ta Je společnost to všetko je v pohode. Je spoločná, jasné, chápem. Je závis, konfidování. A co, Jo, nevadí. To si už môžete nechať to málo už. každý se honí za prachama. Dajte, A stejně zjistí za 10 let, že nic nemá. Pořád okolo. Všetko musíte nájsť taký stred, zlatá stredná cesta. Ano, stejně. Áno. Byť aj bohatý, byť Áno. aj šťastný Áno. a byť aj zdravý. Lebo zdravie máme tiež. A jste věřící? Věříte na Boha? Věříme. Věříme, jasné. Niečo hore existuje, to je Něco jasné. tam je. Niečo tam je. Já nejsem věřící, A ale... ja mám veľa príkladov v živote, že ja som si toto celé tu vysníval, túto moju Prahu a ja takto mne už chudia takíto Máš ľudia rád- do života, ako ste vy, Máš že... rád jako společnost. Tak, vy ste sa nám sami prihovorili, takže není to len, že ja sa Pane, prihováram, vy veríte v Boha? vy veríte. Alebo Věřím nič? Boha, ale trochu jinak. Trochu inak. Jsem ateista. Ateist. A Ateist? normálně nevěřící pes. Áno. Boha, ale řekni ti hned proč. Poďte, počúvam. Studoval jsem buddhisty, studoval jsem mormony, jehovisty, evangeliky, všechny takové různé církve. A víš, co je zvláštní na těch církvích, 65 let, že všechno to napsal člověk. Všetko, no. Víš proč? Protože znám se čím s kardinálem Dukou. Víš, je kardinál Duka? Neviem. Největší představitel České republiky, katolické církve. A když jsem mu dal položil otázku, proč Bible nepamazovala na Brundusalu, kde jste byl předtím, než vznikla církev. Žádný teolog ani filozof nedokáže odpovědět na tu otázku. To hej? To jsou věci, které tady byly. A chvíli nálezí mě zajímají. Dobrý máte názor, pane. Mě Máte názor. zajímají Máte Ale názor. niečo hore je, niečo hore Niečo. je. Na 100%, Niečo tam je. Na 100% niečo hore to interní riadi. forma života tam bude. Je tam, je to, Bude. ono nás to tu riadi. A kdyby vás nechtěl zřívat, by vám řekl ty věci, co jste ani v životě nečetli, co je ve Vatikánu, v archivu. Ani věcem nepovolí vstup. Takže ve středověku chodili mníši, chodili po celém světě a to, co bylo proti církvi, oni zabavovali. Pálili obrazy, brali artefakty. Všechno ve Vatikánu tam bylo. Můžeš? Tam by se koukali, co tam je. To by dál. sme kúkali, to je pravda. To by si představili, kdyby se lidi dozvěděli, že byli 3000 let obluvováni církvi. Dokážete si představit. A dneska už jsou takové prostě důkazy, to by jsme skončili až do rána, až schránit důkazy, které vyvrastly kompletně celou církvi. Tak možná by byl středověk, že by upalovali lidi pro inteligenci. Víš proč na světě některé věci nemůžeš pochopit? Ne, že by na tom mozek nebyl připravený, ale ty nesmíš se dozvědět. To je tak jasné. Niektoré veci, Může být inteligence. áno. To je tak tam, Jako tak. dám ti příklad jiné. Kdybys někomu vysvětloval ve 14. století, že máš mobil a automat a jedeš mobil na internetě. Zkus se někomu vyprávět ve 14. století. Ty hranice, hoříš. Zkus dneska někomu říká, že nad planetou krouží kosmické koráby, nebo civilizace, a že prostě jenom čeká.
A když ho nikomu dneska řekneš, Turko, idioté, blázne. Přesně. Chápeš? Tvůj mozek není na to připravený. Kdyby na to byl připravený, víš, co by teď sedělo? Bylo by to. Lidi by se, znova by byl středověk, znova by se upalovali a rabování. Zjistili, Tak dúfajme, že toto k tomuto nepríde. Dúfajme, Nepríde, nepríde. Že sa nebude nikto do toho starať. No, je kultura, ale... Takže budeme, žite si každý život, aký chcete. Presne. A ako to tam, máte? Počkaj, máme túto špeciálnu... 85. Mohli by sme to... Môžeme to ochutnať. tak Môžeme to Poďme na to. jasné. Poďme na Dobre, to. poďme na to. No. Ja by som dal najprv kameramanovi. Ríšo, musíš ochutnať. S bielunkem? A dá se to? Ale fakt, že iba na jazyk, iba na jazyk, iba na jazyk. To tě neuzdravě, Iba na jazyk. tohle to pijeme. Ríšo, iba na jazyk, poď. Ale to máš na krvníku. Ríško, na jazyk? Ma to zaujíma, že ako to Jo. chutí. No čo? Dá se to, ne? Dá sa to? Dá, Jo. máte. Počkaj, ešte ja. Počkaj. No. Pak se to nikdy nepřijde. Nikdy. Fakt jo. Je to dobré? Je to levný, ale dá se to. To za takú cenu? Jo? Za takú A máš to koľko sa to rozbiješ je? ani. To je 2 litry, liter, 2? Ani psík sa Dali chce. se, ne? No dobre, vedúci, dávajte ešte vy. Dáte vy? Dajte s nami si za jeden. Takže chlapci, pane kameraman, na zdraví. Na zdraví, na pane zdraví, na kamarát. zdraví. Dobře. Tak. Tak, No, sme radi, pane, že sme tu boli s vami. Ale Ste udělal jsem super maximum. chlap, ste super chlap. Udělal jsem maximum. Udělal si maximum. Udělali si maximum. Klidně fakt vám super udělám chlap. další rozhovor. Už Ešte stopy nám. natáčaj, ešte natáčaj. Přijďte zítra, teď mě potkáte. Zajtra dáme zase. Budete Zajtra, ak tu Budete budeme. Budeme. Ak tu budeme Ale my. natáčaj, čo ty robíš? Musím ťa ho, lebo pozri sa, on už nevie stať. No, unavený už. Je unavený už. Ale 10 minút, 11 minút No to a čo, ide. ešte Tak dáme. pojď se zovit. Dobre, s chlapom. Jo. Buďte šťastní. Jo, jo. No.